Zdravím se, Mati, a vítám zase dalšího Robloxu s Fendou. Čus. On tady sice ještě není, ale dneska tady máme escape, kdy budeme utíkat asi jako pravděpodobně ze školy, kde jsou kyklopové. Tady jsem. Učitelé jsou kyklopové a vypadá to, jak by to byl nějaký troll nebo zlobr nebo něco takového. No, nevypadali prostě dobře. To je kyklopská škola, to je škola kyklopů a vidíš sama, já už jsem se taky chtěl přetvořit do kyklopa, tak jsem si na sebe dal takovouhle krásnou věc. Připadám ti jako kyklop? Ne. Tak nic, no tak nic. My jsme museli mít jedno oko jako tady prostě, jo, tady jakože to. Já těch očí mám víc, vidíš sama, jak mám ty díry tam. Ale to nejsou oči, bože můj. Škoda. Chápete to? Budeme tady muset dát teda alarm, sice nechápu jakoby proč. Alarm máme 3 hodiny, jestli ráno nebo odpoledne, nevím. 1+1 jsou 3, jsou. Jo, to hlavně nikde nikam nepište. A jdeme utíkat. Hezký zvonek. Ceny, to vidíš, to jsem ceny. Vyhrál já, to jsem já tu zlatou vyhrál. A za co? Za spaní ve škole? Ano. Ano. Zaspaní ve škole. To je jediné, co umím. Yeah, jo, to je pravda. Profesor, jejda, profesor. Počkej, on je nějaký rychlej, kámo. No, je mega rychlej. On je rychlej. Hej, čum, on má i pravátko, pravátko? Pravítko v ruce. Dobrý pravátko, Maki, okej. Okay. Yeah. Počkej, on usnul. WTF. To je jakože, takový to, ježišmarja, to je moc práce. Jakože, že bych prostě tam šel, tak nejradši usnu. No, asi jako jo, já bych čekala jako, že spadne nebo něco taky a ne, že usne. Tak to je fakt divný. Řízek, dobrý. Řízek. Maky zívá. Dobrý. Je taková ta klasika, to by nebylo taková videjko ta... bez toho, aby Maky nezívla. Jo, dneska to mám ještě takové jako tematické, lidi, mám na sobě ještě pyžamo, sice je štart na dvě, jo, ale hořešek mám prostě ještě pyžamo, spodek jsou tepláky, hořešek je pyžamo, nechtělo se mi to ještě převlíkat. Takže tak, protože co si budem, dneska je fakt zima, a no, to je teplounký a chápete, prostě když už je to teplý, tak si to nechám. Tady máme nějaký spajky, přes který teda musíme skákat. Vendo, ty jsi to jako přeskočil na poprvý, to jo, nevěřím. Taky se divím, víš, vám mi pomáhá moje bota. Tvoje bota, jako abys byl, aby ses jako lépe odrazil, nebo jak mám říct. Ano, přesně, díky tomu, že mám ještě jednu botu, tak ona mi jaksi pomáhá, víš, jako v tom skoku. Hej, čum na to oko. Ona sleduje moje, ale. Ona sleduje mě. Ona, dobře, každý to prostě vidí jinak. Jinak všem asi na ty zuby. Jsou mega hnusný, no. Máte klasický prostě zuby. Dole máte vybrousený, aby prostě mohl trhat to maso, jo. Představte si, jak to žvejka upatr... Dobře, tak ne. A jinak... si to, jak vás tam trhá. Co? Jinak jako má zajímavý brýle, bych řekla, pro dvě oči, jenže on má jenom jedno, myslím si, že tohleto tady u toho nosu mu to musí teda vadit, jo, že tam jako prd vidí, ale tak jako nebudem ho přemlouvat, že k nošení jedno oči. Proč tam stojíš? No já jsem čekal na tebe. Tak proč tam stojíš? Protože jsem čekal. No, dobře, ne, no. Už jsi mě viděl, že někam jdu, tak snad jdu. Aha. Jaký by to bylo tobě, hm? Co děláme teď? Dobrý, už jsem tu. Přeskoč si mě to, jo. Jaký by to bylo tobě, hm? Tady musíme zmáčknout dva čudlíky, aby se nám tady otevřeli dveře. Ano. Ale to nesmíte jako umřít, jo. Je, ta holka taky umřela. Dobrý, jo, dobrý. Aspoň to jedno tlačítko tam teda je zmáčknutý. To je jako vás zkratka tím, že umřeš, ne? No, jak si to vezme, celkem ten spawn jako trvá, takže nevím, jestli to je zrovna rychlejší. Asi kdyby to bylo trošku delší, tak možná by to bylo asi lepší, no. Jasný. Což tady v tomhle případě není. Tak, tady se nám to krásně otevřelo a jdeme po schodech, Vendo, pojď. Ano, utíkej ano, za mnou, řízku. Prosím. Hej, vej se, počkej, pojď, dosrkáme tam řízka. Počkat, co? Co počkat. Je? My máme nějaký dropper, počkej. Nadře samozřejmě. Je. Dropper na druhou stranu. Ne. Kdo možná víte, tak z začátku jsme úplně, jakože prostě už je to nějakou dobu, ale mě droppery nejdou, jakože vyloženě fakt nejdou, já to prostě nechápu, nebo takhle, já to chápu, ale nejde mi to. Já se přiznám, já jsem teďko taky umřel na poprvé, no, tak nevadí, to je taky těžký, dobrý, no. Dobrý, mám to, na podruhý jsem to zvládla, já bych to teda spíše radši chtěla, ne. Vážně jsi umřela? Kvůli tomu, že jsem byla uprostřed a nestihla jsem doletět až na tu platformu. Oh.
Jo. No, to zamrzí. Tak, kde umře. Já nevím, jako dneska prostě jsem asi pidla vočko, tak to zkusíme znova. Počkej, ty jsi umřela znova? Já jsem umřela znova. Teďka důsledku teda opravdu už laseru, jo? Důsledku laseru. Důsledku laseru a teďka... Ne. Oho, takovouhle malou škvírou jsem zvládla prostě projít a rychle, ano. Na platformu, krása. Můžeme jít dál, prosím. Dobrý, a tam vzadu si můžeš všimnout, je tam nějaká ta doktorka. No my už tam máme dokonce doktory. Profesorka. No. Ano, a máme tady knížky. Už vím, jo, minule jsem se spletla. Dneska tady máme Harry Potterovský knížky, kde prostě si ta knížka jak žere, jo. Víte, co myslím, obludárium. A lidi, říkala jsem teďka vlastně na posledním streamu, co jsme hráli Stumble Guys, že potřebuju koukat Harry Pottera. Začala jsem hned druhý den po streamu, vlastně v ten den jsem začala koukat. V ten den jsi to začala? Sice jsem to jako ještě nedokoukala, přiznám se, teďka jsem ještě, jsem stále u prvního dílu. Takový to, když jíte třeba nebo tak, tak si to jako na chvilku pustím, ale nebojte, dokoukám to, ale jsem ráda, jsem pyšná, že jsem to dodržela, že opravdu koukám. A spadnu do slizu. Dobře, to jsi asi chtěla, že? No, to určitě, jinak máme tady dost hnusný sliz a ups. Zase jsi spadla? Já si možná chvilku počkám, než to... Já jsem dneska asi nemehla. Já bych dneska neměla vůbec jako hrát obíčka. No, tak to ryb za to, že v podstatě máme ještě nějaký připravený, ale dobře nic. Tak ne. Hrabu si svůj, jak to říct, svůj hrob, ano. A máme tady teda naši třídní, po který máme jako střílet? Ne, to není třídní, to je knihovnice. Jo a jo. Lorisa, čau Loriso, má hnusnou pihu a já nevím proč, ale pak je ona mi ta postava připomíná, víš koho? Mě Marfušu, z Mrazdíka. Ona se jmenuje, kurňa, no z Norbita. Raspuša? Já Raspuša, ano. A vždyť není černá. To nevadí, ale prostě, že taková velká a taková, že ti chce zmlátit. Dobře, teďka se vsákla do země. Naše, ano. Teda bílá Raspuša s jedním vokem, kyklopka Raspuša. To vlastně zároveň i sedí k tomu, že vlastně za chvilku je zima, tak jako Raspuša, jako Rasputin. Ne? Ha. No tak nic, no dobře. Ježíš, já někdy lidi, já normálně někdy kvetu, já nechápu Vašku v humor někdy. A ježíš, jako fakt si říkám, co? To jsem si řekla i teď, jo? Někdy si říkám, že jako... On je asi z jiného světa a já nerozumím jeho humoru. Říkáš, že se většinou stejně říká, že kluci a holky jsou z jiného světa, že jo? No ale jsi úplně jako z jiného vesmíru. Ježišmarja, ticho, no. Jsi úplně jako úplně vedle, Vendo. O, vidíte to? To by mělo spadnout, to by nemělo absolutně jako držet. Jo no, pod tebou to spadne, ale. Ne, ta moje... No já to nemůžu. On do mě strčil, ty máš prostě velký břicho, zadek a prostě jsi mě strčil. Já jsem myslel, že jsi teďko umřela. No, umřela znova. Jsem. Dobře, no. Jsi mě prostě, jak to říct, odpinknul. Odpinknul? No ale jako jo, prostě ne, ty nepůjdeš, prostě na sranč. Vidíte, tady by to taky mělo spadnout, vidíte? Já prostě... jsem tě chtěl fláknout tou tyčí, víš? No, ono se ti to ale povedlo. No, to je dobře. To není dobře. Jedeme dolů, Vendo, papa. Tak jo, jedem. Papa. Kam se dostám teďka? Opět do stoky. My normálně z té školy utíkáme fakt jakože stokama samejma. No, a... jako... Já bych chtěl někdy vidět ty lidi, co tady jako dělávají dohromady ty školy. Jako mě taky, jakože ve škole, kam se asi jako můžete maximálně dostat, tak je sklep. To je pravda. Je maximálně sklep, popřípadě půda směrem nahoru. Snad jenom jednou jsem, ne, ani ne, jednou jsem nebyla na půdě, měli jsme možnost, ale nešli jsme tam, že tam dělali ateliéry nový. Tak to jako aspoň využili, to bylo fajn. A vlastně na základce tam jsme byli dokonce až úplně jako ve sklepě. Tam to bylo takový ponurý, jo, ani světlo pomalu tam nebylo, ale tam dělali takovou, jak to říct, jako, ne že tělocvičnu, to ne, no jako trochu, jo, budem tomu nazývat jako tělocvična, která byla určená jako pro pana učitele,
který tam měl jako i posilovací stroje a tak. A byla tam pak taková velká žíněnka, kde se dalo prát. Já nevím, jak se tomu jako nazývá, tomu bojovému umění, jo. Ale prostě se tam kluci mohli rvát. Jednoduše. Dobrý, no. Jinak, Máky, nechci nic říkat, ale já už teda jako z toho, jak jsem asi nejspíš dvakrát spadl právě do té kyseliny, která je teda dole, jo. No. Tak jsem jaksi znubovat, jo. Ježišmarja, to jsi zdaleko na schválu? Ne, já jsem fakt normálně, jak jsem chcípnul, tak jsem se zmínil na nuba. Ježišmarja, ale tak... Je. Nube? Nestojadí! Schválně, budu teďko nub zase? Ne, už jsem zase normální. Dobrý, už jsi zase tajku. Normální kluk! Jo, s Sváně, botou mi napište... na hlavě. Ne, má teďka jsi to zkazil, teďka se nemůžu lidi ptát, jak, z čeho, z jakého filmu byla ta věta. Bože můj. Já sám teďko ani nevím, z čeho to je. No, a jemu to neřeknu. Ne. Máme tady znova tenhle ten speedrun, který je dost často dávaný teďka do těch escapeů, to už jsem ale už několikrát říkala. Jedině, jak se na čím mi to přijde originální, tak jsou tady tyhle ty tušky. Máky, ty jsi nějak moc vepředu, já nemůžu furt přeskákat a ještě podělaný tušky. Ten týpek se zastavil a já jsem přes něj proběhla a díky tomu jsem spadla. Aha. Proč se kde někdo zastavuje v tomhle? Proč? Trošku taky nechápu. Doufám, že už tam nestojí, ty vogo, jinak mu dám bombu. Jo, já nemůžu furt přeskočit ty podělaný, ty gumy. Gumy na poslední chvíli skákej. To dělám, ale stejně to nefunguje. Musí vendo, no. Snaž se víc. Sláva, mám to. Snaž se víc. Já už jsem teda tady i po speedrunu a počkáme se tady na vendu, než to celý doběhne. Už jsem tady, už běží noha, nebo bota. Šupu, jdeme dál. Tam něco žereš, že jo? Ne. Ne? O ničem nevím. Jasně. O ničem nevím, máme tady trofej. Získali jsme trofej. To není trofej! Počkej, co to je? To je náš učitel, který vypadá trochu jak Spider-Man. Ne, dělám si srandu, ale ty nožičky, vidíte tady tohle? On mě zabil na hit. A proč to vypadá, kdyby měl na hlavě nějaký... Ježiš, on skáče. Že to jsou nějaký kábly. Jo no. Mega robot se jmenuje, no. Počkej, on má místo ruky nějaký kanon. Ježiši. A na druhé ruce má nějaký meč. Jo. Ne, neskákej, už. Ne, běž. Už jenom poslední dva hity. Mám ho. Každý to má úplně jinak, no. Já furt ještě ho dávám, hlavně já jsem chcípnul, že jo, protože mě zabil tím. A opět se vsáknul do země. Dobrý, mámo. A otevřeli se nám tady dveře. Paráda, mě furt ne, já tady, Maky, co to má být tohleto? Já jsem chtěl chodit asi po hlavě. Možná jo, ale tvoje hlava nemá nožičky. To je škoda, no. Hele, tak víc, tohle já, auto já je moje. Sednu. Ne, my jdeme spolu. Ne, tak kterýho je to auto? Já nevím. Už, asi tvoje, ne, běž ty pryč. Pša, vendi si svoje auto. Ne, to je moje. Už. Můžeš mi říct, co dělá ta tvoje postava? Jak, co dělá? Díka svojím. Ne, ona předtím dělala divné věci. A jsme aha. Krásně tady na konci, vidíte, tam jsem tam já. Uhu, vyhrála jsem. můžete si tady dát i speedrun. Makoušek 99, 850 sekund, jsem dokonce i v tabulce. To si děláš ze mě legraci. Tak, to bylo jen tak, to bylo jako random. Samozřejmě, myslím si, řekla bych, že každý den se dělají nový. Jo, to určitě, a ne, každá, to hodně serverů, jo? No jasný, tak jsem se zaznamenala, jo? Sice jsem mega pomalá, co si budeme tady fakt jako hodně kecáme, ale to nevadí, umístila jsem se tam. Já doufám, že se vám to líbilo, protože my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.